Přibližně 700 prvňáčků přišlo v Mostě poprvé do základních škol. Ve sportovním, ale i charitativním duchu se odehrál první školní den na 10. základní škole Most. Přizvali si tam fotbalisty z domácího klubu Baník Mostsouš a také hráčky a hráče z pražské Slávie. Prvního školního dne se zúčastnili také zástupci obecně prospěšné společnosti Women for Women. Mezi jejíž projekty patří například obědy pro děti ze sociálně znevýhodněných rodin. Dnes máme velkou radost, že k nám přišla nadace Women for Women a nadace SK Slavia, která podpořila naše dvě handicapované děti, které k nám chodí do školy a přinesly jim hodnotné dary a také šeky v hodnotě 30 a 10 tisíc korun, aby si nakoupili pomůcky, aby jim výuka ve škole šla lépe. A také připravili program pro děti, tak aby si děti zasportovali, aby si zatancovali, aby to dnešní dopoledne bylo jenom jejich. Fotbalistky Barbora Votíková, Tereza Krejčiříková, Gabriela Šlajsová a hráč A týmu Štěpán Chaloupek. Taková byla sestava hráčské delegace, která přivítala prvňáčky na 10. základní škole Zdeňka Štěpánka v Mostě. Slávy vnímáme nejenom jako klub pražský, ale celorepublikový. Ve spolupráci s Women for Women jsme přijeli podpořit dva handicapované studenty z vyšších ročníků základní školy a dál přivítat právě první ročník základní školy. Women for Women podporuje z příspěvky na obědy děti a jejich rodiče celorepublikově. Jen na Mostecké základní škole Zdeňka Štěpánka bylo v loňském školním roce podpořeno 39 dětí a na úhradu obědů byla poskytnuta částka bezmála 95 tisíc korun. Organizace Women for Women především pomáhá rodičům a jejich dětem v různých těžkých životních situacích. A máme hlavní sídlo v Praze a pobočku v Mostě, kde je celá řada programů. Sportovní dopoledne s mosteckými i pražskými fotbalisty si na 10. základní škole všichni užili. Dohromady tam letos otevřeli 3 první třídy pro 80 prvňáčků a přípravnou třídu pro 14 dětí. Já přeju samozřejmě školákům jen to nejlepší, přeju jim taky to, ať se jim splní všechno očekávání, co od školy měli a mají, a ať si třeba najdou nové přátele, možná i první školní lásky, a ať se jim daří, ať mají dobré výsledky, a samozřejmě rodičům přeju pevné nervy, protože není to úplně vždycky jednoduché. 10. základní škola je jednou z mosteckých škol, do které město Most letos značně investuje. Vyrostly tam mimo jiné učebny výpočetní techniky v novém pavilonu a také nová venkovní učebna. Já jsem moc rád, že pumpujeme ty peníze mezi naše základní školy a že tam jdou vidět už ty výsledky, protože řada nových odborných učeben, řada nových sportovišť už můžou využívat i právě nový prvňáčkové. Tak mějte úspěšný školní rok 2024 až 2025.